Dobrý den, jmenuji se Radka Dohnalová a založila jsem a vedu mezinárodní vzdělávací firmu Atairu. Atairu se zabývá rozvojem autentického leadershipu. Mnoho lidí se mě ptá, Radko, prosím tě, co to je ten autentický leadership? A já vždycky říkám, je to o dvou věcech. Je to o tom, aby lidi dokázali využít to, co je baví a v čem jsou dobrý, čemuž my říkáme vnitřní motivace, a zároveň s tím dokázali pracovat v kontextu vedení sama sebe, ale i vedení ostatních. Za posledních 6 let jsme pracovali s tisícovkami lídrů po celém světě a začali jsme vnímat, že určitá témata by se daly využít už při práci s mladšími lidmi. A tak jsme se rozhodli dělat workshopy pro mladé lidi z firem, kteří ještě nevedou týmy, ale zároveň jsou pro ty firmy důležité, ať už z kontextu toho, že mají potenciál na manažerské pozice nebo mají nějakou důležitou specializaci. A v rámci těchto workshopů jsme s nimi začali pracovat právě na tom, aby si našli to, kde jsou ty jejich talenty, v čem jsou dobrý a kde přidávají tu největší hodnotu s lehkostí. Aby začali vnímat talenty jiných lidí a dokázali to efektivně využít v komunikaci a spolupráci s druhými. A zároveň, aby to nebylo jenom o tom, hele, jsem tady a tohle to mě baví, ale aby dokázali převzít zodpovědnost a dokázat přetavit něco, co funguje jednak pro ně, ale zároveň to funguje pro tu firmu. Protože když člověk má tu kombinaci, že ví, co ho baví a v čem je dobrý, a zároveň má určitý mentální nastavení té zodpovědnosti, tak tím vytváříme skvělé podmínky pro to, aby ten člověk byl excelentní v něčem a aby ho to bavilo a aby z toho i ta firma jako taková benefitovala. A v téhle době vnímáme, že to je ještě důležitější proto, že mladí lidé v téhle době mají až moc možností a málo směřování. A není to o tom, co všechno můžou dělat, ale o tom, aby si našli, co je ten správný směr pro ně a dokázali se na něj zaměřit.